ukrajinští pedagogové mohou působit například na pozici ukrajinského asistenta pedagoga a pomáhat ve třídách českým učitelům tam, kde jsou ukrajinské děti. Nově od září je tato pozice zřízena vlastně nárokově v každé mateřské základní škole, kde vzdělávají alespoň 10 dětí a budou mít nárok na půl úvazku na každých 10 ukrajinských dětí. Ale zároveň mohou ukrajinští pedagogové pracovat ve třídách, kde se vzdělávají právě jenom ukrajinské děti. To znamená, pokud vytvořím skupinu ukrajinských dětí na nějaký konkrétní vzdělávací obsah, tak je klidně může učit paní učitelka z Ukrajiny. Nebo když se jedná třeba o vzdělávání jeden na jednoho, doučování, vzdělávání v základní umělecké škole a tak dále.